Hruďo, vítězná generálka na ligu, panuje absolutní spokojenost na konci soustředění? Tak nevím, jestli absolutní, ale samozřejmě spokojenost je. 1-0, nedostali jsme branku, UFU jsme pustili v každém poločase snad do jedné vážnější situace a sami jsme byli víc nebezpeční v obou těch poločasích, takže 1-0 a hedí krásná branka po rohu. Ty jsi odehrál celých 90 minut, takže cítíš se naprosto v pohodě připravený na start sezony? Tak odehrál jsem celý zápas, minule jsem zase neodehrál ani minutu, takže cítím se dobře. Uvidíme, jak do toho vstoupíme za týden proti Olomouci. A jak by se zhodnotil vůbec rakouský soustředění nebo celou přípravu? Tak příprava byla hrozně krátká, ale těch zápasů bylo asi 7, takže s tím určitě panuje spokojenost. A tady, co se týče v Rakousku, to soustředění 9-10 dní, takže to máme vždycky skvělé podmínky a není si vůbec na co stěžovat. Jsme dobře nachystaní na tu ligu. Trenére, tak vítězná generálka na ligu, z vašeho pohledu hodnocení zápasu? Tak samozřejmě my jsme rádi hlavně, že jsme soustředění dohráli bez zranění, že jsme zvládli poslední zápas před odjezdem domů. Teď už samozřejmě se budeme hodně soustředit na ten první zápas a samozřejmě, že asi dneska to nemělo úplně ten správný drive, protože prostě jsme absolvovali určitý počet tréninků a nesoustředili jsme se jenom na toto utkání. Takže já doufám, že před zaplněním hledištěm Plzni to bude ještě lepší. Mohlo hrát roli i počasí, který bylo poměrně dusno, horko, hráči mají za sebou tu porci tréninku? Tak hlavně počasí už je takový měsíc, takže my jsme si už na to pomalu zvykli, takže možná je to pro nás dobře, aspoň si zvykáme na počasí, který nás čeká v Řecku. Pane Vrbo, tu sestavu jste chtěl zmást, pozorovatele z Olomouce a z Olympia, jako jsme tady byli? Tak z Olomouce vím, že tady někdo byl, jestli byl někdo z Olympia, jako jsou, tak má zamotanou palici, no tak uvidíme, co si z toho vezmou. Jak jinak hodnotíte tu přípravu zatím? Máte to vlastně nejtěžší za sebou, už vás čeká jen ten ladící týden? Tak jak jsem to naznačil v té první odpovědi, já jsem samozřejmě rád, že jsme tu přípravu, kromě snad nějakých takových menších šrámů, zvládli bez nějakých zranění. Samozřejmě vždycky se hodnotí příprava až po nějakých 6 kolech. Znamená, když budeme úspěšný, tak budeme říkat, jak byla kvalitní, a když nebudeme úspěšný, tak budeme říkat, jak byla hrozná. Takže nechce mě to až po 5 kolech zhodnotit, ale v dané chvíli samozřejmě jsme měli veškerý servis, měli jsme, co jsme potřebovali. Takže z toho pohledu samozřejmě jsme jeli do prostředí, který známe, měli jsme soupeře, který si myslím, že jsou na úrovni České ligy. Takže z toho pohledu už jsme ty poslední 3 zápasy hráli s mančaftama, který i hrají vlastně, kromě UFI, hrají vlastně taky kvalifikace o Evropskou ligu nebo Champions League. Takže ono to tak se stupňovalo a doufám, že prostě to degraduje příští týden doma z Olomouci. Dneska jste protočili 5 posil, má některá z nich nakročeno do základní sestavy? Tak určitě ano, posil, když jsou to posily, jak vy říkáte, tak by to vlastně měli být hráči, kteří by nás měli posílit a v tom případě by měli hráči v základní sestavě. Já si nemyslím, že to budou všichni, ale samozřejmě vypadá to tak, že minimálně 2 v té základní sestavě budou a uvidíme, samozřejmě máme ještě týden a může se stát cokoliv, ale nás hlavně čeká vlastně hodně náročný teďka období až do poloviny září, tuším, kdy nás čeká tuším 7 ligových kol a doufám, že hodně kvalifikačních utkání. Takže prostě to, že máme teďka široký kádr, hraje víc hráčů, je zákonitý, protože oni budou hrát vlastně v těch, nevím kolik tam je přesně zápasů, ale nějakých 16-17, takže prostě tito hráči se prostě protočí, doufám teda, že se protočí v tolika zápasů. Co teď Viktorku čeká, už se najíždí na ten běžný předzápasový režim týdenní? Tak momentálně jedeme domů, máme individuální plán zítra, v neděli volno a v pondělí už se začínáme připravovat na ligový utkání, který nás čeká v sobotu doma za Olomoucí. Na startu přípravy jste mluvil o tom, že byste se chtěli za A zrychlit a za B začít střílet víc gólů. Směřujete tady k tomu, cítíte, že by to mohlo se jako vylepšit tady ty dva aspekty? Takže máme rychlostnější typy, než jsme měli, to si myslím, že je fakt. Samozřejmě asi to prosazování by mělo být výrazně větší, než asi se očekává. Na druhou stranu jsme byli kritizováni za to, že dáváme málo gólů, ale přitom jsme jich dali tuším čtvrtý nejvíc v lize a to druhé a třetí měli odvá o jeden gól míň, takže nemyslím si, že to bylo úplně tak špatně, jako jak se psalo. Ale samozřejmě bychom chtěli hlavně kvůli našim divákům střílet více gólů, takže z mojeho pohledu výsledkově ta minulá sezona byla dobrá, když přišel Champions League, tak byla skvělá, ale samozřejmě my bychom chtěli víc být úspěšnější doma, dát
chtěli bychom dávat víc gólů v domácím prostředí, protože to od nás naši fanoušci očekávají. Po zdravotní stránce jsou mimo jenom Ekpaj a Procházka, že by neměli stihnout začátek. Momentálně je po zdravotní stránce mimo Ekpaj, Procházka už se určitě zapojí příští týden s námi do přípravy. On sice měl natažený stejný sval, ale už se s námi vlastně zapojil do přípravy, pouze jsme nechtěli jít do rizika, aby se mu to neobnovilo, takže z toho pohledu pouze jedno zranění dlouhodobě. Teď máš ideální možnost pozvat fanoušky na první zápas Olomoucí. Tak já bych je chtěl pozvat na Sigmu, ať přijdou v co největším počtu a my samozřejmě budeme chtět předvést takový výkon, aby to spělo k vítězství a dobrému startu.